Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak vypnout automatické aktualizace iOS neboli operačního systému na vašem iPhoneu. Jako první věc na našem iPhoneu přejdeme do nastavení. V nastavení následně sjedeme níž k položce obecné. Do této možnosti nyní přejdeme. Zobrazí se nám detail položky obecné a zde už můžeme vidět položku aktualizace softwaru. Opět do této položky nyní přejdeme. Následně se nám zobrazí detail položky aktualizace softwaru. Jak můžete vidět, já zde mám dostupnou novou verzi iOS, a to iOS 16.1.2. Také mám zapnuté automatické aktualizace, takže tato verze by se mi sama automaticky stáhla ve stanoveném čase. Ovšem já toto chci vypnout a případně si aktualizace řídit sám, takže klikneme na možnost automatické aktualizace. Jsme přesměrováni do detailu této možnosti a zde už můžeme vidět dvě položky, které nás dnes budou zajímat, a to je stahovat aktualizace pro iOS a instalovat aktualizace pro iOS. Pokud tedy chceme automatické aktualizace vypnout, odškrtneme první možnost, a to stahovat aktualizace pro iOS. Tímto se nám automaticky deaktivovala i před chvilkou druhá zmíněná možnost. V tuhletu chvilku jsou tedy automatické aktualizace vypnuté a jenom čistě na vás, s kterou verzi iOS si do svého iPhoneu stáhnete a jestli ho budete aktualizovat. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.